televizní diváci, vítám vás k přímému přenosu z celonárodní cyrilometodějské poutě na Velehradě. Letošní pouť je jedinečná, protože je to první pouť jednak 21. století, jednak 3. tisíciletí křesťanských dějin. A zde, na Velehradě, se dotýkáme samých kořenů křesťanství v naší vlasti, protože právě Velehrad je spojený s cyrilometodějskou misí, tedy s velikým evangelizačním úsilím dvou bratří Řeků ze Solůně, Cyrila a Metoděje, které roku 863 velkomoravský kníže Rastislav pozval na Velkou Moravu, aby jazykem lidu srozumitelným hlásali evangelium. Dnešní slavnost je slavností celonárodní, které se zúčastní biskupové českých a moravských diecézí z celkového počtu 16 biskupů, kteří tvoří Českou biskupskou konferenci. Dnešní mši bude celebrovat 14 biskupů. Pražský arcibiskup kardinál Miloslav Vlk je v těchto dnech v Římě na zasedání a setkání biskupů z celého světa a řecko-katolický exarcha biskup Ljavinec není ze zdravotních důvodů přítomen. Biskupové se na Velehradě shromáždili již před 2 dny u příležitosti 42. plenárního zasedání České biskupské konference, která vlastně dnešním dnem vrcholí touto národní poutí. Sledujeme liturgický průvod, který se na prostranství před bazilikou ubírá k oltáři, krásně vyzdobenému. Jáhen nese vysoko zdvižené evangelium s texty písma svatého. Biskupové mají na hlavách fialová solidea, podle kterých je můžeme dobře rozpoznat, a předseda dnešní slavnostní liturgie je olomoucký arcibiskup a moravský metropolita Jan Graubner, kterého již také vidíme s mitrou a perlou, tedy se znaky biskupské hodnosti. Arcibiskup Graubner je zároveň předsedou České biskupské konference a kolem krku má odznak moravského metropolity, ten bílý pásek s černými křížky, který smějí nosit pouze arcibiskupové metropolité. V naší vlasti jsou to pouze dva, tedy on zde na Moravě jako moravský metropolita a v českých diecézích pražský arcibiskup kardinál Vlk. Slyšíme zpěv hudebních sborů, jednak střípků. Je to sbor studentů a absolventů olomouckých fakult za řízení magistra Petra Pavla Kociána a sbor Ave, který je smíšeným sborem arcibiskupského gymnázia v Kroměříži za řízení magistra Filipa Macka. Při vstupu právě magistr Macek řídí takzvanou velehradskou fanfáru, složenou na slova svatí Cyrile a Metoději Orodujte za nás. Zpívá sbor, hrají spojené dechové orchestry a žestě, varhany, tympány a zvony. A věřící odpovídají písní Ejhle oltář. Biskupové líbají oltář a začíná národní cyrilometodějská pouť, mše ke svatým Cyrilu a Metodějovi. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. Je na vás krásný pohled. Proto s velkou radostí vás všechny vítám v této mši svaté. Ať jste připutovali zblízka nebo z dálky, kněze, řeholníky, všechny laiky, lidi z politiky, z kultury, místní i z ciziny. Chceme v této chvíli oslavit mši svatou solunské bratry svatého Cyrila a Metoděje, kteří našim předkům hlásali víru, kteří stavili základy naší kultury, kteří budovali most evropský mezi východem a západem.
Jistě je na místě, abychom si položili otázku, jak můžeme slavit, s jakou vděčností, nebo taky s jakou lítostí. Jestli ten poklad, který jsme zdědili, jenom oslavujeme, nebo také s ním hospodaříme a umíme ho předávat dál. Je jistě dobře, abychom se na začátku této bohoslužby poctivě zamysleli a to, co v pořádku není, svěřili Božímu milosrdenství s velkou nadějí, že se Pán umí podívat do našich srdcí tím pohledem, který uzdravuje a očišťuje. Sestry a bratři, jak vy, kteří jste přítomní zde na Velehradě, tak i všichni, kteří jste s námi spojeni prostřednictvím televize nebo rádia, obraťme se nyní na Krista, našeho Spasitele, který se za nás u Otce stále přimlouvá a pokorně ho prosme, aby nám odpustil hříchy a naplnil nás svým pokojem. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl, že největší přikázání je milovat Pána svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí a celou svou silou. Odpusť nám, když jsme tě nemilovali a nedbali na tvá přikázání. Když jsme se báli svou víru v tebe vyznat před druhými lidmi. Když jsme v beznaději podlehli zoufalství. Pane Ježíši Kriste, ty jsi vždy plnil vůli svého nebeského Otce. Odpusť nám, když jsme byli netrpěliví, nevděční a nelaskaví ke svým rodičům. Když jsme se stavili odmítavě a nezodpovědně ke svým stavovským povinnostem. Když jsme se nechtěli podřídit spravedlivým autoritám církevním i světským. Pane Ježíši Kriste, ty jsi nám dal nové přikázání, abychom se milovali navzájem, jako ty jsi miloval nás. Odpusť nám, když jsme nedovedli pomoci těm, kteří jsou v nouzi. Když jsme se vyvyšovali nad lidi jiných ras, národů a náboženství. Když jsme v manželství a v rodině dostatečně nežili a nepřijímali Bohem svěřené poslání. Pane Ježíši Kriste, ty jsi neodsoudil cizoložnou ženu, ale dal jsi jí možnost obrácení a naplnil jsi její duši pokojem. Odpusť nám, když jsme neodolali pokušení alkoholu, drog a nevázaného sexu, když jsme byli příliš závislí na technických vymoženostech tohoto světa, když jsme si zamilovali konzumní způsob života. Pane
Pane Ježíši Kriste, ty jsi kajícímu Lotrovi slíbil ráj. Odpusť nám, když jsme se dost odvážně nepostavili k nezodpovědným praktikám genetického inženýrství, když jsme nechránili lidský život již od početí, když jsme schvalovali eutanázii a byli jsme necitliví k lidskému utrpení. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, ty jsi poslal našim předkům svatého Cyrila a Metoděje, aby jim hlásali evangelium slovanským jazykem. Dej, ať i my přijímáme s radostí tvé poselství a řídíme se jím ve svém životě. Prosíme o to skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy proroka Izajáše. Duch Pána, Duch Hospodinův je nade mnou. Protože mě Hospodin pomazal, poslal mě zvěstovat radostnou zprávu chudým, obvázat ty, jimž puká srdce, oznámit zajatým propuštění, svobodu uvězněným, hlásat Hospodinovo milostivé léto a den pomsty našeho Boha. Potěšit všechny soužené, zarmouceným na Sionu dát věnec místo popela, olej radosti místo smutečního šatu,
jásot místo malomyslnosti. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři a sestry, když jsme pověřeni službou, nenecháváme se ovládnout malomyslností, protože Bůh nám milosrdně pomáhá. Nepoužíváme nečestných úskoků, nepočínáme si chytrácky ani nefalšujeme Boží slovo. Ale hlásáme pravdu naprosto otevřeně a tak se doporučujeme každému lidskému úsudku před Bohem. Vždyť přece nehlásáme sebe, ale kážeme, že Ježíš Kristus je Pán. My však, že jsme vaši služebníci kvůli Ježíši. Neboť Bůh, který řekl, ať ze tmy zazáří světlo, zazářil i v našem srdci, aby osvítil poznáním lidi Boží velebnosti, která je na Kristově tváři. Poklad víry máme v nádobě hliněné. To proto, aby se ta nesmírná moc připisovala Bohu a ne nám. Slyšeli jsme slovo Boží. S vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane.
Pán ustanovil ještě jiných 72 učedníků, poslal je před sebou po dvou do všech měst a míst, kam chtěl sám přijít, a řekl jim: žeň je sice hojná, ale dělníků málo. Proste proto pána žně, aby poslal dělníky na svou žeň. Jděte, posílám vás jako ovce mezi vlky. Nenoste měšec, ani mošnu, ani opánky. S nikým se cestou nepozdravujte. Když někde vejdete do domu, napřed řekněte: pokoj tomuto domu. Bude-li tam člověk hodný pokoje, spočine na něm váš pokoj, jinak se vrátí k vám. V tom domě zůstaňte a jeste a pijte, co vám dají, protože dělník má právo na svou mzdu. Nepřecházejte z domu do domu. Když přijdete do některého města a přijmou vás tam, jeste, co vám předloží. Uzdravujte tamnější nemocné a říkejte jim: přiblížilo se k vám Boží království. Slyšeli jsme slovo Boží. Drazí přátelé, bratři a sestry, scházíme se na tomto historickém a posvátném místě na Velehradě při první cyrilometodějské pouti nového tisíciletí. Právě zde naše niterné radary vždy zaznamenávají genia locí zvláštního ducha tohoto místa, kde se uchovává a oživuje po staletí úcta k našim patronům, svatým Cyrilu a Metodějovi. Jejich označení podle původu solunští bratři nás okamžitě propojuje se svatým Pavlem, totiž s jeho dvěma listy adresovanými solunským křesťanům prvního století. Uvědomujeme si tedy prostince podivuhodnou kontinuitu dvou tisíciletého hlásání evangelia i nadčasovost a univerzalitu jeho obsahu. Supermoderní akcent úctě k solunským bratřím dal v roce 81 svatý otec Jan Pavel II., když je prohlásil spolupatrony Evropy po boku svatého Benedikta, aby do sjednocující se Evropy vstoupilo povědomí a jistě i vliv této podivuhodné duchovní, mravní a kulturní síly. Slovanský papež Jan Pavel II. Strhujícím způsobem už 23 let vykonává službu v církvi ve jménu Ježíše Krista v duchu svatého Pavla, v jeho stopách v Aténách a v Korintě byl nedávno. Nevztahuje své působení jen na Evropu, nebo jen na Slovany, byť je právě před chvílí povzbudil při své cestě na Ukrajině. Ale k našemu společnému údivu projel celý svět a jedinečným způsobem ho oslovil v jeho současnosti složité, náročné a nebezpečné i pozoruhodné mnohovrstevnatosti. Naším poutním setkáním můžeme navázat
na jeho zájem a lásku vůči mladé generaci, kterou oslovuje logicky jako naději církve pro třetí tisíciletí. Připomeňme si jeho jedinečnou řeč při vigílii 15. světového dne mládeže loni o velkém jubileu na Tor Vergátě v Římě. Během století, které právě skonává, řekl, byli mladí lidé jako vy masově svoláváni do obrovských zástupů a učili se nenávidět. Byli posíláni, aby bojovali jedni proti druhým. Různě sekularizované mesianismy, které se pokoušely nahradit křesťanskou naději, se pak ve vlastním smyslu ukázaly jako opravdové peklo. Dnes jste svoláni sem, abyste stvrdili, že se v novém století nepropůjčíte k tomu, abyste byli nástroji násilí a destrukce. Moji milí mládí, to nejste jen vy, mladí. To je hluboká a zásadní zkušenost všech generací. Všichni staří byli mladí. Mládí je neobyčejná a neopakovatelná šance základů, rozletu, startu do rodinného života, do všech profesí, do účasti v civilizačních projektech. Ale také víme, že si do 20 let může člověk život zkomplikovat, dokonce i zkazit natolik, že se z toho do smrti nevzpamatuje. Vaše zrání může být ozařováno sluncem pronikavé a působivé pravdy evangelia, už v tom nejprostším Ježíšově slově pojď za mnou. Kdo za mnou přichází, toho neodvrhnu. Pojďte ke mně všichni, kdo se lopotíte a jste obtíženi, a já vás občerstvím a učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokorný srdcem. A naleznete pro své duše odpočinutí. Beze mne nemůžete nic dělat. S velkou účastí sleduje Ježíš Kristus vaše lopocení, vaše obtíže, vaše těkání a bloudění, i blouznění mnoha mladých. Nabízí vám zdroj síly, abyste nemuseli sahat k potratům, nerozváděli se a nesměřovali k eutanázii. To jsou věci, na nichž se zrůdným způsobem podepisuje neumění žít. Objevujte a učte se respektovat zákony života. Budujte integritu, celistvost vlastní osobnosti a statečně a zodpovědně vstupujte s otevřeným hledím do společnosti. Přimkněte se k pozitivním silám, které člověka vedou k pokoji, sdílení a lásce. Prolněte svůj život modlitbou. Ta je v křesťanském pojetí procesem, v němž působí sám Duch Svatý. Je to pravý zážitek mystiky, tajemství Božího života, Boha, který se chce zjevit, který se chce dát poznat. Připomíná nám vše, co učil Ježíš Kristus. Prohlubuje, stvrzuje a upevňuje se naše víra, poznání i radost. Vybízí ke sdílení jako ke svědectví vycházející z autentického zdroje, nadšeně vnímající sourodost Písma svatého, hlubokých potřeb člověka a bezpodmínečnou touhu žít v pravdě. Kristova smrt a jeho vzkříšení nás uvádí neustále na hranici života a smrti, kdy se zatajeným dechem vnímáme průkaznost jeho učení. Nemůžeme přesně popsat, co ve vašich letech prožívali svatí Cyril a Metoděj. Nicméně se zcela jistě připravovali na ono podivuhodné dílo své evangelizační mise.
Dnes v roce 2001 můžeme na Velehradě prohlásit, křesťanství bylo už dávno před námi hluboce poznáno a prožito. A také pokaženo. Křesťanství je dnes u nás od mnohých velmi předsudečně vnímané, v podstatě neznámé. Je třeba znovu poznat samo evangelium, osobně přijmout jeho nároky, spolu vytvářet církev, která žije ve spojení s Pánem, pokorně a vděčně přijímá, aby pokojně a bezelstně nabízela život z lůna společenství, které udržuje pojetí života čisté, posvátné a dynamické. Nezapomeňte, že z úst velikého soudce, moudrého a spravedlivého otce zní: dobře, služebníku věrný, nad málem byl si věrný, nad mnohým tě ustanovím. Myslím, že potřebujete slyšet tato Ježíšova slova do vašeho hledání a růstu. Mohou se stát vaší silou a přinášet zvěst o neviditelných, ale působivých zdrojích vaší víry. Bůh vám v tom žehnej. A teď vás prosím, abyste povstali a vyznali svou víru. Zde na Velehradě, ve stopách svatého Cyrila a Metoděje, dnes na prahu třetího tisíciletí se jako biskup žijící ve společenství s ostatními biskupy a ve spojení se svatým otcem Petrem našich dnů ptám každého z vás osobně: věříš v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věřím. Bez Krista nelze pochopit člověka. Věříš v Ježíše Krista, syna jeho jediného, pána našeho, jen se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí na pravici Otcově? Když jsme byli pokřtěni, přijali jsme ducha synovství, v němž můžeme Bohu říkat Otče. Věříš v Ducha svatého, Pána a dárce života, utěšitele? Věřím. Chceš přijmout dědictví otců a věříš ve svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a v život věčný? Věřím. Tak věříme a tuto víru vyznáváme. Ať je naší silou a slávou. Amen. Sestry a bratři, mladí lidé pokřtění letos o Velikonocích přinášejí symboly a dary jako výraz vděčnosti za veškerá dobrodění, která jsme od Boha obdrželi. Připojme se k nim, otevřme svá srdce a s důvěrou přednesme své prosby. Kriste, ty jsi světlo národů. Tento globus představuje naši planetu Zemi. Prosíme tě za všechny lidi trpící válkou, hladem, pronásledováním a katastrofami. Přijď a uzdrav celý svět. Kriste, ty jsi věčná pravda.
dáváš se nám poznat v Písmu svatém. Prosíme tě za církev v naší vlasti, aby po příkladu svatých Cyrila a Metoděje věrohodně hlásala tvé evangelium dnešním lidem. Přijď a daruj nám svého ducha. Kriste, ty jsi dárce života. Daroval jsi život nám i tomuto dítěti. Prosíme tě, dej nám odvahu přijmout a vychovávat děti, které jsou budoucností a novou nadějí pro náš národ. Přijď a obnov nás. Kriste, ty jsi tvůrce všeho dobrá. Nabízíme ti naše ruce a prosíme, abychom je s tvou pomocí naplnili láskou, která je ochotná sloužit všem potřebným lidem. Přijď a nauč nás lásce, která nehledá sebe. Kriste, ty jsi pramen věčného života. Voda je symbolem očištění a nového života. Prosíme tě, odpusť nám naše hříchy a dej, aby naše srdce zářila tvou čistotou a krásou. Přijď a smiluj se nad námi. Kriste, ty jsi cesta, pravda a život. Květ slunečnice se stále obrací ke slunci. Prosíme tě za sílu a odvahu směřovat k tobě přes všechny překážky každodenního života. Přijď a provázej nás. Kriste, ty jsi pro nás trpěl a vstal z mrtvých. Tato trnová koruna je symbolem bolesti a utrpení. Prosíme tě za všechny trpící, opuštěné, nemocné a umírající. Přijď a svou přítomností proměň jejich samotu a utrpení. Kriste, ty jsi ustanovil Eucharistii, která je obrazem jednoty Kristových učedníků. Přinášíme ti chléb připravený z mnoha zrn a víno z mnoha hroznů. Prosíme tě, veď svou církev k jednotě a naplni svým pokojem. Přijď a zůstaň s námi.
modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Prosíme tě, Bože, přijmi dary, které klademe na oltář a uč nás, abychom tak jako svatý Cyril a Metoděj hledali sílu k věrnému plnění tvé vůle v účasti na oběti tvého syna. Neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Pán s vámi, i s tebou, vzhůru srdce, máme jedná. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho jsi dal své církevi svatého Cyrila a Metoděje, aby pro ní žili, aby ji vyučovali slovem i příkladem, aby jí pomáhali svou modlitbou. A proto tě společně s anděli a se všemi svatými ustavičně chválíme a radostně voláme. Pravděj si, svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. Dokonejte na mou památku. Tajemství víry.
Matko smrti a vzkříšení Tvého Syna, obětujeme Ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před Tebou a můžem Ti sloužit. A ve pokoře Tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, zhromáždí a sjednotí Duch svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Veď díky dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Janem Pavlem s mým spolubrátcím arcibiskupem Janem metropolitou, jeho pomocným biskupem Josefem a se všemi, kdo jsou pověření, aby ve Tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení. A na všechny, kdo zemřeli v Tvém slitování, přijmi je do svého světla, ať vidí Tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s Tvými apoštoly, se svatými Cyrilem a Metodějem a se všemi spravedlivými od počátku světa, ať Tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze Tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho hasním a v něm je Tvoje všechna čest a sláva, Bože, Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Modleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, který jsi na nebesí, posvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Nebo Tvé je království, i moc je sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, Ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť Ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Thank you.
Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Jenom s ním, jenom v něm. Je Bohu čest a chvála nejvyšší. Skrze něj, jenom s ním, jenom v něm. Je člověk Bohu nejbližší, je člověk Bohu nejbližší. Měj rovné čelo bez vrásek a oči do kořán a srdce plné radosti, věř, to ti říká Pán. A nebudeš se v bolesti už víc muset bát. Tak obejmi ho ještě víc a budeš pevně stát. Obřad svatého přijímání hudebně doprovázejí pěvci souboru Střípky, který je sborem studentů a absolventů olomouckých fakult zařízení magistra Pavla Kociána. Během svatého přijímání přicházejí věřící podle prastaré tradice k oltáři, aby přijali tělo a krev Páně. Opakuje se zde to, co Kristus při poslední večeři poprvé slavil se svými apoštoly v jeruzalémském večeřadle, a co odkázal jako jakýsi testament lidstvu. To konejte na mou památku, opakuje kněz při každé mši, kterou celebruje kdekoliv na celém světě. Je to živý odkaz, který vychází z jeruzalemského večeřadla a který jde jako živá štafeta dějinami. Prostřednictvím cyrilometodějské misie přišel v 9. století až k nám. Až k nám na Velkou Moravu, a v historických obdobích až na práh 21. století. Při bohoslužbě jsou shromážděni zástupci různých řádů. Na obrazovce vidíme kostýmy řádu maltéských rytířů, který patří mezi velice starobylé řády. Jeho pražská komenda je stará více než 9 staletí. Jsou zde shromážděni také kněží z různých diecézí Čech i Moravy. Mezi nimi rovněž kněží řecko-katolické církve, tedy kněží východního obřadu. Mezi biskupy jsou přítomní také zástupci zahraničních biskupských konferencí, kteří přijali pozvání již na plenární zasedání České biskupské konference. Maďarsko zde zastupuje biskup z Péče Mihály Majer, Chorvatsko arcibiskup ze Zadaru Ivan Prenda a polskou biskupskou konferenci světící biskup ze Štětína Marián Blažej Krušilovič. Biskupové koncelebrovali s hlavními celebranty, tedy s olomouckým arcibiskupem Janem Graubnerem. Po jeho pravé ruce jako první z koncelebrantů byl dosavadní apoštolský nuncius, vatikánský velvyslanec v České republice, arcibiskup Giovanni Coppa, který v těchto dnech končí svou bezmála 11letou misi v České republice. Nyní hledíme na štóly řecko-katolických kněží, které jsou upravené, jsou vepředu sešité, jsou trošku jiné než štóly, které nosí kněží římskokatoličtí. Ještě dnes odpoledne bude v 15 hodin
byzantsko-slovanská, nebo jak jsme u nás zvyklí říkat, řecko-katolická bohoslužba ve zdejší velehradské bazilice, při které se tito řecko-katoličtí kněží shromáždí. Řecko-katolická církev je součástí východních katolických církví a právě do míst, kde jsou tito východní s Římem sjednocení křesťané rozšíření, v posledních měsících zamířil své kroky papež Jan Pavel II. Především do Řecka a na Ukrajinu. Během 42. plenárního zasedání České biskupské konference, které včera večer skončilo zde na Velehradě, biskupové projednávali řadu aktuálních témat, která se týkají života církve v naší zemi. Na programu plenárního zasedání byly například aktivity České katolické charity, zhodnocení letošní tříkrálové sbírky a dále transformace sociálních služeb církve v souvislosti se vznikem krajů. Nyní hledíme do interiéru velehradské baziliky, která je také velice starobylého založení a její dnešní podoba je v barokním slohu. I v bazilice jsou shromážděni věřící, především starší lidé, kterým nyní budou kněží přinášet svaté přijímání, aby se mohli také plnohodnotně zúčastnit bohoslužby. Dalším z důležitých témat letošního zasedání biskupské konference byl návrh dohody o účasti osob vykonávajících duchovenskou službu v systému posttraumatické intervenční péče v Policii České republiky. Policejní prezidium a ministerstvo vnitra České republiky se obrátilo se svou žádostí na Českou biskupskou konferenci a Ekumenickou radu církví, aby duchovní nabídli své služby týmům, které pečují o policisty, kteří se nacházejí v zátěžových situacích, do kterých se díky výkonu svého povolání dostali. Tito duchovní by měli nabízet policistům na základě svých znalostí, svého studia, své duchovenské praxe, službu v situacích, které jsou náročné, například když policista je povinen použít zbraň nebo sám je nucen použít násilí, či je na něm spácháno. Je to další moment, podobně jako spolupráce s armádou České republiky nebo vězeňskou službou, kdy se církve aktivně spolupodílejí na službě celé společnosti bez ohledu na konfesní hranice. Biskupové se rovněž obeznámili s výroční zprávou papežského misijního díla v České republice za rok 2000 a s výhledy do budoucna. Sídlo papežského misijního díla je ve Vrchlabí a jeho hlavní aktivity jsou zaměřené právě na podporu misijní činnosti v zemích třetího světa, ale i na novou evangelizaci v naší vlasti. Samozřejmě, že také aktuální situace ve vztazích mezi církví a státem, informace o církvi v dnešní společnosti a stav jednání mezi Svatým stolcem a Českou republikou byly předmětem jednání. V současné době je připravována dohoda na mezinárodní úrovni mezi Vatikánem a Českou republikou, která by měla právně stanovit život římsko- a řecko-katolické církve v rámci právního systému České republiky. Biskupové připravovali rovněž studijní den k otázkám církevního školství a diskutovali téma Světového dne katolické výchovy, který by se měl od příštího roku konat. Mezi dalšími zprávami z různých komisí a rad biskupské konference zazněly například informace o činnosti Unie katolických žen a Komise žen při Ekumenické radě církví. Biskupové těmto institucím a aktivitám vyslovili svou plnou podporu. Zhodnoceny byly také závěry druhého kongresu církevních hnutí a nových komunit v České republice z října loňského roku, činnost Národního centra pro rodinu a zazněly zprávy rovněž z oblasti působení biskupa delegáta pro krajany, který žije ve Spojených státech a má na starosti katolíky českého jazyka v celém světě.
Ve večerních hodinách se biskupové zúčastnili koncertu Lidí dobré vůle zde na Velehradě, který byl součástí projektu Velehrad 2001. Tento koncert byl realizován v rámci cyrilometodějských slavností a konal se rovněž na nádvoří před Velehradskou bazilikou včera večer na stejném pódiu, na kterém je nyní slavnostní bohoslužba. Tento koncert byl uspořádán pod záštitou předsedy České biskupské konference olomouckého arcibiskupa Jana Graubnera a za přispění a spoluúčasti Ministerstva kultury České republiky. Zúčastnilo se ho na 25 000 posluchačů. Vstupné bylo dobrovolné a výtěžek bude věnován na generální rekonstrukci kláštera na Velehradě. Program koncertu tentokrát připravila Filharmonie Bohuslava Martinu ze Zlína, s níž vystoupili další interpreti, například Eva Dřísková, Jiří Pavlica s Hradišťanem, Jožo Ráš, Daniel Hůlka a mladý objev loňské folkové scény sestry Štajnovy. V dramaturgické skladbě slavnostního koncertu bylo pamatováno i na duchovní skladby, mladé hudební talenty, ale i na prověřené autory a současné písně. Tento koncert bude v 50-minutovém záznamu vysílán na prvním programu České televize v pátek 6. července od 18 hodin 5 minut. Modleme se. S vírou ve tvé vítězství a v tvůj slavný příchod přijali jsme, Pane, tvé tělo a tvou krev. Dej nám na přímluvu svatého Cyrila Metoděje, ať jsme všichni spojeni v jednotě víry a lásky, abychom v den soudu stáli po tvé pravici, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Pán s vámi, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh radost a sláva všech svatých, ať je vždycky vaší radostí a ať vám žehná. Amen. Ať vám dá sílu žít podle příkladu svatých, abyste věrně následovali Krista a sloužili bratřím. Ať vás na přímluvu svatých Cyrila a Metoděje vysvobodí ze všeho zlého. Amen. Ať vám otevře své věčné království, ať se ve společnosti svatých stane i vaší slávou. Amen. Požehnej vás, všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky.
Česká biskupská konference uděluje v prvním roce nového milénia 2001 řád svatého Cyrila a Metoděje za silné duchovní poselství křesťanské naděje v díle sborovém i symfonickém a za tvorbu liturgickou a kancionálovou hudebnímu skladateli Zdeňku Pololáníkovi. Česká biskupská konference dále uděluje děkovné uznání za vynikající uměleckou interpretaci gregoriánského chorálu souboru Schola Gregoriana Pragensis a jeho uměleckému vedoucímu Davidu Ebenovi. Děkovné uznání dále obdrží za vítězství v celoevropské soutěži chrámových sborů v Saint-Quentin a za každoroční zpěv při liturgii velehradských poutí pěvecký sbor AV arcibiskupského gymnázia v Kroměříži pod uměleckým vedením Františka a Filipa Mackových. V životě je to tak, že máme chvíle šťastné, radostné, chvíle vítání, gratulací i chvíle loučení. A v této chvíli se loučíme s naším apoštolským nunciem, arcibiskupem Giovanni Coppou, který 11 let byl zástupcem svatého stolce v naší zemi. Myslím, že mu nikdo už nevezme prvenství, že byl po politických změnách a po dlouhé absenci nuncia u nás nunciem prvním a byl budovatelem prvních vztahů v té nejtěžší době. Měl důležité poslání, za které jsme mu velice vděční, a nejen za to, protože jsme všichni poznali, že si naši zemi a náš lid zamiloval. Myslím, že tady nechá kus srdce. A my jsme poznali, že nás má rád a dávali jste všude najevo i vy všichni to, že jste ho měli, máte a budete mít rádi i dál.
Drazí přátelé, věřící a poutníci, jsem nesmírně dojat tímto pozdravem. Neočekával jsem takový projev přátelství a podpory na konci svého poslání jako apoštolského nuncia ve České republice. Srdečně děkuji jeho excelenci monsignoru Janu Graubnerovi, prezidentu biskupské konference, za jeho milá slova a jeho dárky. Jakož i svým spolubratcím biskupům a všem kněžím. Rovněž děkuji se celého svého srdce také vám, milovaní věřící, zde přítomní, i vám, kteří jste s námi spojeni televizí. Zdravím všechny a děkuji všem, s nimiž jsem se setkal během těchto let a kteří byli ke mně tak milí, členi různých křesťanských komunit, politiky, velvyslance, představitelé světa kultury, vědy a umění a také nevěřící, všechny. Uchovám si až do své smrti vzpomínky na dobu, kterou jsem zde strávil. Opravdu kairos milosti. Katolická církev vyšla z katakomb. Veřejný život nalezel nebo poznal konečně svobodu. Národ zaujal své místo plným právem mezi ostatními státy. Moji drazí věřící z katolické církve, cítím se mimořádně obohacen ve smyslu lidském a náboženském o zkušenost, již jsem získal zde u vás. Vždycky jsem obdivoval vaši lásku k papeži a církvi, vaši věrnost Bohu a jeho zákonu, vaši oddanost historickým a duchovním tradicím, které dávají četná svědectví v dějinách umění, hudbě, literatuře minulých staletí. Zůstaňte připoutáni ke svým duchovním kořenům, cyrilometodějským kořenům. Nikdy nezapomeňte, že vaše velikost měla vždycky svou hlubokou inspiraci ve víře v Boha a Ježíše Krista. Buďte věrní. Vracím se do Vatikánu, ale ponesu vás vždycky ve svém srdci. Ať Bůh ať Pán Bůh žehná vám, vašim rodinám, vašim nemocným. Zaplať Pán Bůh za všechno a jistě naschledanou. Sestry a bratři, nyní vyslechneme skladbu Zdeňka Pololáníka, hymnus ke svatým Cyrilu a Metoději v podání smíšeného sboru AVE z arcibiskupského gymnázia Kroměříž. Sbor řídí magistr František Macek.
A nyní budou následovat proslovy našich vzácných hostů. Nejprve k nám promluví biskup Vladislav Volný, biskup Slezské evangelické církve a předseda Ekumenické rady církví v České republice. Vážený pane arcibiskupe a metropolito, vážení paní biskupové, milé sestry, milí bratři, velmi se raduji z toho, že náš český ekumenismus charakterizuje společné slavení. Stalo se pravidlem, že ke všem významným shromážděním zveme naše římskokatolické sestry a bratry a rovněž všechny slavnostní události církve římskokatolické prožíváme a jsme zváni k vám a prožíváme je společně s vámi, my zástupci ostatních křesťanských církví. Křesťané mají potřebu oslavovat. Je to součást naší víry. Pan Ježíš to vyjádřil přímo mistrovským způsobem, když hovoří o pastýři, který našel ztracenou ovečku a svolává své přátelé a sousedy a říká jim, radujte se se mnou, protože jsem nalezl ovci, která se mi ztratila. Podobně žena, která našla stříbrnou minci, svolává své přítelkyně a sousedky a říká, radujte se se mnou, poněvadž jsem nalezla peníz, který jsem ztratila. Vrcholem společného slavení, o kterém hovoří evangelium, je návrat marnotratného syna, o kterém písmo praví, že byl mrtev a zase žije. My dnes společně slavíme svátek našich věrozvěstů Cyrila a Metoděje, kteří nám přinesli víru, vzdělání a kulturu. Ale vždy, když jsme spolu, vždy, když společně slavíme, slavíme také proto, že jsme našli něco, co jsme v minulých staletích možná ztratili nebo zanedbali. Co jsme teda společně našli? V encyklice Ut unum sint je hodnota, kterou jsme našli, vyjádřena takto. Cesta ekumenismu je cestou církve a církev z nadějí přijímá ekumenické hnutí jako imperativ křesťanského svědomí osvíceného vírou a usměrňovaného láskou. Objevili jsme, že se našimi teologickými důrazy můžeme navzájem obohatit. Objevili jsme, že naše různost nemusí být překážkou, ale může být vzájemným obohacením. Katolická šíře
To je znak Kristovy církve obecně. Je to způsob její existence. Evangelická hloubka vyplývá z Božího slova, z Evangelia a upomíná nás na život z Evangelia, na křesťanství, které je žité v každodenním životě. Pravoslavný dynamismus vyjadřuje roli Ducha Svatého v existenci křesťanství a církve. Objevili jsme, že důrazný kristocentrismus nás vede k sobě, že vytrvalé studium písma vytváří prostor pro vzájemné pochopení věroučných akcentů. Sestry a bratři, umíme společně slavit a s velikou touhou očekáváme, že naše slavení jednou bude završeno společným slavením Eucharistie. Úsek cesty, který nám k tomuto vrcholu ještě zbývá, chtějme využít k tomu, abychom se učili společnému svědectví této naší společnosti. To je nutný předpoklad úspěchu pro novou evangelizaci. Chceme se učit vyvarovat se nároku na monopol vlastnictví spasné pravdy, poněvadž ne my bychom měli být jejími vlastníky, ale ona, sama pravda, by měla vlastnit nás a úplně si nás podmanit. Cestou, pravdou a životem je výlučně on sám, Ježíš Kristus, vykupitel a spasitel nás všech. Jménem rodiny církví sdružených v Ekumenické radě církví v České republice vás, sestry a bratři, naší milé sesterské církve římskokatolické, zdravím a přeji hojnost Božího požehnání a radostné nasledování našeho společného Pána Ježíše Krista. Děkuji. Vážení televizní diváci, jménem svým, ale i jménem celého týmu České televize, který pro vás tento přímý přenos připravoval, vám děkuji za pozornost a přeji vám, aby se poselství naděje přeneslo ze sluncem prozářeného Velehradu i do vašich srdcí a domovů.